Hej, šklapko. Šklapka. 718. Víte, zpočátku jsem si myslel, že tu bude takové ticho, ale ten vůl tu seká. Ale teď se mi zdá, ne, on s tím dneska nepřestane. Čeho? Ty vaše uši, vy vážně neslyšíte ani ho. Kolika jenom už to asi říkal. Pro boha živýho, ten vůl doopravdy nepřestane sekat. Já neslyším nějaký ptáci. Ty stromy, květy, svědkové mých denních vycházek, kdyby mohli mluvit, tak by vám pověděli, že neslyším nic. Poslyšte, ale já vážně neslyším vůbec nic.